lidi, já vás k tomu bude dneska to bude září Critical Ops. No. Tak, se načti dělají. Dělej. Načti. 85. Koukám, bude 100%. Cílí. Ne, Slovák nejsem. Tak. Cover se dá, hru. Je. Jsem to rychle. Dělej, no konečně. No, sláva. Ojej. Už je zajímavý. Ještě jiný skin. Mám dva skiny. Tady můžete vidět. Já jsem si právě vzal zbojovou na zbraň. Fuj. Jsem to nikdo není. Ne. Já si budu muset vzít tuhle. Tak, to je vončo. To je ten pravý skin právě. Jako pro mě. Mně se líbí. Čekaj, proč skáču, když běžím ještě pomalejš. Tohle týpci čekat nebudou. Hedu, tak ne, hedu. Kde? 29 HP, já si ho nevšim. Sakra. Hop. Když se zespawnou někde tam, tak typy nepřelížeme. Jeden z nich se lívnul. Další se připojil. Já se bojím, že budu tam to čeká, půjdu schválně sem. Protože jak já ty teroristy znám, tak když tady nikdo nejde, můžu dneska kempit tam. Ach jo. Tady někdo? Tamhle.
jsem říkal, že mě sejme. Pojď, ho dáš. Pum. Pum. Ach jo. Se těším na víc. Ojeje, no tak tam je sniper. Co to bylo? To počkat. Vlastně taky budu si snipu. Že já to nemám skill. Úplně jedno. Co lívnu. Předpokládám, že tady ten se taky lív. To nešlo, až mě pistol. Pojď, ho dáš. Sejmeš. Čím na pomoc. Čím já ho do snajpou. Takhle sem. Moje oblíbené místečko na snajpení. Hop. Ty koukejte, jak sundám. Koukejte, jak sundám, až se tam vůbec bude. Pum, a dole. Takže tam je v pohodě, OK. G. Je. Proč píšeš good game, když se ještě neskončilo? Ach jo. Ona má se aspoň tak jednou hru. Ojeje. Ne. Teď jsi mě naštval, kámo. Teď mě naštval. Teď hodně jsi mě naštval. To jsi neměl dělat, kámo. Jo, aha. Počkat. Jo takhle, já jsem úplně zmatený, kudy jdu. Tak. Je dole. 5-9. Pojď jen kempit, kámo. Pojď. Je. Hop. Pojď, kámo, sundej ho. Headshot. Přeja. Hele, koukej. Achievement, jupi. Proč já si furt přebijem? Já u nás dal z prostředka, ne? Tak já budu kryt opět tyhle dvě strany. Tady už jsem tak rád oba dva, všechny. Co to říkáš? Ještě ty máš to. Počkej. Co to ukáž? Teda střílí po 4. Po 4 nábít jednou, jak se jmenuje. Ach jo. Pěkně nás sundal. Kolik mám kilů? 4. OK. Ještě 5. Ach. Ale kdyby nebylo tak dobře, to bychom ho dali na 100 pro. Takhle. Hop. Hop. Dělej. Hop. Budu do prostředka. Zase opět. Já se tady neubráním sám. Já se bojím. Ne, sranda, nebojím se, ale... Nice. Co? Já se nevím, proč nás on nejspěl. Ajaje. Jestli
myslel, že se ho stínu, tak já jdu obejít. No, má cenu. P90 SG. To je P90 a SG, to je dobrá kombinace. Fakt dobrá, fakt dobrá. Musíme dát 4 kily. Fuck. No, tak já to tady asi ukončím, protože on se lívnul. Ano. No, tak já se loučím a už dobrá. Čus. Počkat, čus.